Tento týden probíhá na základní škole Uprkova v Hradci Králové projekt Edison 2019, v rámci kterého školu navštívila čtveřice zahraničních vysokoškolských studentů. Studenti z univerzit jezdí do jiných zemí, do jiných států a vypráví o těch svých zemích vlastně žákům a studentům na našich českých školách. Konkrétně se jedná o studentky z Indonésie a Jordánska a studenty z Kyrgyzstánu a Mongolska. My name is Mirina and I am 19 years old and I am from Indonesia. I'm still studying at a university and I am majoring at international relations. My name is Ross. I come from China and my hometown is Inner Mongolia. It's one of our provinces in China. And my major is the electrical engineering and automation. I want to make a lot of friends during this project and improve my English, and I also want to learn some Czech. Yeah. Do you know some Czech words already? Dobrý den. One more time, please. Dobrý den. Dobrý den. Yeah. Just this. V pondělí ráno byli studenti ve škole přivítáni, představili se a následně zahájili ve třídách prezentace o své zemi, zvycích, tradicích, jídle a podobně. V pátek se bude konat závěrečný program v podobě workshopu s ukázkami jídel nebo tanců a spojený také se skupinovým focením studentů a žáků. Projektu Edison se základní škola Uprkova účastní pravidelně každý rok.